Dobrý den, jmenuji se Lukáš Janošík a jsem designér značky Relax, kterou znáte asi díky slunečním brýlím, které jsou nejznámější. Prodáváme je už asi 18 let od roku 1995. Dnes bych vám chtěl odpovědět na otázku, která je asi úplně základní a řekl bych úplně nejčastější. A to je, jestli má smysl připlatit si za sluneční brýle, anebo jestli stačí ty úplně nejvíc nejlevnější. Když se podíváme na sluneční brýle, tak to je výrobek, který je vlastně docela přehledný. Vůbec nic na tom není. Jsou to nějaké dvě čočky spojené nějakým plastem nebo nějakým kovem. Tak v čem může být ten rozdíl, že některé brýle stojí 200 korun na tržnici, možná ani ne, a za jiné dáte třeba 600 tisíc, může být i 3000, jsou brýle třeba i za 10, za 15 tisíc. Jako kdyby slyšel kamarády, který mi říkají, hele, jako o čem to vlastně, mě to může říct, já to nikomu neřeknu. Já vám to řeknu, ten rozdíl tam je a je zatraceně veliký. Abych vám vysvětlil, v čem ten rozdíl je, tak začnu tím úplně nejzákladnějším, a to je, proč vlastně byly sluneční brýle jako výrobek vynalezeny, proč vlastně vznikly. Měly 4 základní funkce. Ta první je, aby omezovali nebo redukovali, přesně řečeno, světlo, které kolem nás je. Když jsme u moře nebo na horách a je tam přemíra světla a nás někdy i bolí koukat, protože je toho hrozně moc, tak sluneční brýle máme mít takové, které mají tmavou čočku a skrze které nám do očí proudí méně světla. Naopak, když jsme třeba v prostředí, kde je pod mrakem, tak jsou čočky, které mají rozjasňující efekt, takže redukují intenzitu světla. Druhá funkce je, že mají nepropouštět UV záření. Co je to UV záření? UV záření je ta část světla, kterou lidské oko není schopno vidět, ale přesto existuje. My na něho reagujeme, naše tělo na něho reaguje, pokožka nám tmavne, hnědne, když se opalujeme, a když si nechráníme oči proti UV záření, tak se může stát, že se poškodí. Nejčastější zdravotní potíže nebo nejčastější problém je šedý zákal. Třetím důvodem, proč existují sluneční brýle, je ochrana proti oslnění. Dám příklad, může se stát, jestli vy, kdo řídíte, tak víte, jaký to je. Když zaprší, je mokrá silnice, jedete proti sluníčku, tak se vám to sluníčko rozleje úplně a prostě nevidíte vůbec nic. Když máte správné sluneční brýle, tak vám výrazně pomáhají pěkně vidět, nebýt oslnění, pomáhají ve větší bezpečnosti. A čtvrtým důvodem nebo čtvrtou funkcí slunečních brýlí je, že pomáhají lépe vidět v určitých podmínkách. Různé barvy čoček jsou vhodné do různých prostředí. Dám příklad, třeba do lesa, pro myslivce, na lov je vhodná růžová čočka nebo odstíny růžových a červených čoček, protože díky tomu kontrastní vidíte na zeleném pozadí. To znamená, toto jsou 4 základní funkce. Ty sluneční brýle vám všechny tyto funkce musí dodat způsobem, který je zdravotně nezávadný. Měli by vám ho dodat způsobem, který je taky pohodlný, protože určitě nechcete nosit sluneční brýle, které vás tlačí, nebo nějakým způsobem se v nich necítíte komfortně. Měly by být odolné, tak abyste se na ně nebáli sáhnout. Když budete třeba sportovat, tak aby se nestalo, že vám ublíží. Může se stát, že dostanete ránu míčem a ty brýle musí být z takových materiálů, aby to vydrželi, aby vám ochránili zrak a ne aby se zlomili a nějakým způsobem, nedej bože, vás poškodili. Další, třetí takový aspekt, který by měli splňovat, tak je, že byste prostě měli milovat, měli byste mít rádi, měl by to být tvar brýle, který s váma rezonují, který vás vyjadřují. Když si vezmeme ty nejlevnější brýle, tak to, co vlastně riskujete, když si koupíte levné brýle, tak je, že jedna z těch 4 věcí, o kterých jsem mluvil, nebude splněna, nebo všechny ty 4 věci nebudou naplněny. Mohou být vyrobeny z materiálu, které jsou nekvalitní, které vás budou tlačit, nebo zbuzují alergie. Možná jste to někdo zažili, zejména kovové obruby nebo kov
Na kov někteří lidi reagují tak, že mají různé vyrážky. Může se stát, že budou vyrobeny z materiálů, které nebudou tak odolné. To je víceméně tutovka, na kterou bych vsadil. Vždycky, když se vyrábí věci levně, tak je šetřeno úplně na všem. Nejlevnější plast je recyklovaný plast. Zní to dobře, ale ve skutečnosti recyklovaný plast obsahuje spoustu bublinek a když se z toho potom udělá třeba rám, tak to praská, sáhnete na to, praskne to. Kvalitní sluneční brýle musí vydržet to, abyste si na ně sedli, aby nepraskly. Může se stát i to, že čočky u levných slunečních brýlí budou vyráběny způsobem, který je, řekl bych, až zdravý závadný. Nebudou vycentrované. Co to znamená? Možná jste to někteří zažili. Když si to na sebe nasadíte, když si na sebe nasadíte takové sluneční brýle, tak budete mít pocit, jako kdyby se vám točila hlava. Někdo to vyjadřuje způsobem, říká, já mám pocit, že jsou tam nějaké dioptrie. Ten důvod je, že ta čočka je vyřezávaná nejjednodušším způsobem a není vycentrovaná tak, aby optická osa té čočky byla v ose vidění člověka. Vždycky, když už si kupujete brýle, aspoň dle mého názoru, tak byste si měli snažit vybrat výrobek, který vám pomáhá lépe vidět a ne který vám možná i škodí. Takže za mě já určitě doporučuji si trošlinku připlatit. Kvalitní sluneční brýle nemusí být drahé. Kvalitní brýle se prodávají už o 400 korun, 400, 500, 600 korun je úplně běžná cenová hladina, za kterou lze pořídit hodně dobrý sluneční brýle. Ty vám budou dlouho sloužit. Když si připlatíte, tak můžete získat benefity, jako je polarizace, to znamená nějaký filtr proti odleskům, budu o tom mluvit v dalším videu. Můžete mít materiály, jako je tento Grilamid TR90, na který si můžete sednout, který můžete přejet a třeba na kole a nezničíte si ty brýle. Můžete mít čočky, které budou mít antiscratchovou úpravu, to znamená, budou odolné proti poškrábání. Připlatíte si jenom trošlinku víc a získáte mnohem větší užitnou hodnotu. Budete z toho výrobku mít mnohem větší radost, protože prostě bude kvalitní. Jestli jste si v tuto fázi videa ale řekli, že vám to nevadí, že vám stačí levné sluneční brýle, které budete mít každou sezónu, tak pro vás mám jenom jednu základní radu. Dbejte na to, aby když si to kupujete, tak aby ty brýle měly pár takových základních ukazatelů. Jednak, aby měli nějakou visačku, anebo vy k ním dostali nějaký návod, ve kterém bude popsáno, jak s nimi máte zacházet, to je povinnost. Ve kterém bude zmíněna také platná legislativa, která ošetřuje prodej tady toho typu výrobku. A potom se podívejte na ty brýle dovnitř, na stranici, tak a hledejte tam tyto tři základní údaje. Jednak číslo modelu, abyste viděli, jestli ten výrobek je nějak identifikovatelný, když potom budete řešit nějaké reklamace nebo nějakou stížnost, tak abyste věděli přesně, o čem se bavit. Zboží, které nemá modelový kód, může být problematické. Druhý důležitý údaj tak je písmenka CE, což je zkratka nebo značka evropské legislativy, že tento výrobek splňuje všechna evropská nařízení a samozřejmě i česká nařízení a že je zdravotně nezávadný. A poslední je informace o kategorii slunečního filtru, to znamená, jak tmavé jsou ty čočky. Kategorii slunečního filtru je několik, mluvím o tom ve speciálním videu. Pomáhají nám vybrat si ty správné brýle tak, aby jsme měli čočky do toho správného prostředí. Jestli potřebujeme čiré nebo mírně tmavé, anebo hodně tmavé čočky. Takže to je k levným brýlím, když si řeknete, hele, to mi stačí. V ten moment vám doporučuji, vypněte tady toto video, nesledujte ten zbytek, který točím, protože to není určeno pro vás. Jestli vás ale zajímá to, jaké sluneční brýle mohou být ještě víc, jaké uživatelské benefity mohou nabídnout,
jak mohou být příjemné a lehké jako pírko a pohodlné jako to nejpohodlnější oblečení, které znáte. Mohou vám pomáhat v situacích vidět lépe než byste čekali. Tak sledujte tento videoseriál, protože věřím, že budete nadšení. V těch dalších videích totiž budu popisovat technologie, které vznikly nově proto, aby kultivovali tady ten výrobek, aby kultivovali tady to zboží, aby zvyšovali tu užitnou hodnotu, aby jejich používání bylo ještě snadnější, ještě zábavnější a ještě pohodlnější a pohodovější. Tímto se s váma dnes loučím, děkuji za sledování tohoto videa, mějte se krásně a najděte, co vám sedí.